Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Co se z lidí, zdravím vás u takového menšího, kratšího možná videa ze San Andreas Multiplayeru. Všichni tady, že prej jedou, co to říkali, výjezdu na Mount Chiliad, myslím, asi jo. No a původně nás tady bylo asi 5 a furt crafty plus natočíš, jako fakt tyhle vysoký ping 65 tisíc, no to je dobrý teda. Takže jedem, já jsem říkal, že nepojedem na full gas, jako protože je to výška a ne racing, že jo. Takže pojedem snad tak nějak normálně, psal jsem, že kdo bude dělat bordel, tak dostane ban, takže asi to je jako jasný. Jedeme teda na Mount Chiliad a potom zase dolů, doufám, že oni na nás nějak budou čekat, protože jak jsem psal, tak není to závod. Ale ono tady možná... Jedeme teda standardní cestou. Na Mount Chiliad se jede samozřejmě normálně kolem stadionu. Tady doprava. Tady takhle se napojíte vlevo na cestu. A tady zase rovně, tady se natáčel vlastně, jak CJ se ty podporoval. Tady jezdil CJ s Mustangem, tady může jet na full gas, protože samozřejmě tady je dálnice, takže tady to tolik nevadí. Já jsem si teda vzal terénní auto, je to Mesa, vidíte, že se zvednutým podvozkem docela dobrý auto. Tady teda jsem to málem rozsekal, no nevadí. Ježišmarja, co to bylo? Tady někdo boural asi trošku. Tady někdo spadl dolů, no to je přesně to, co jsem říkal, že nemáme jezdit na full gas, no jako... Ale tak to je každýho boj, že jo. No tak někdo asi dostane ban, to tak vidím. No teďka se drží nás taková skupinka. Někdo teda jede, někdo už tam asi jako čeká, nebo nevím jak to je. Dobře, projíždíme kolem tady tohle vrakoviště, nebo jak bych to nazval. Takže jedeme teda, tam nějaký hráč už tam asi čeká, koukám, jo, oni už jedou. No tak to je sice hezký hrozně, ale jako měli tam čekat, protože jako aby jsme teda, no mně to je jedno prostě, jako asi tak. Jinak ještě abych se k tomu vyjádřil, furt jako pokaždý přijdu na servera, plus udělej event a plus na toc a tamto a tohle a zapni si fraps a plus tohle na toc a tamto na toc. Ty vole, tak jako kdybych měl natáčet každou kokotinu, tak jako... By se to mohlo jmenovat ty vole, jak Crafty ty vole jede od Vancars do Las Venturas, jak Crafty ty vole se portuje, jak Crafty usedá do auta, jak Crafty zapíná multiplayer, jak Crafty, tak to ten to nedal, no tohle taky ne, jak Crafty vole zapíná počítač vole, jak Crafty vstává, jak se Crafty nažral, nebo já nevím, jako fakt natáčet každou kokotinu, to bych asi tohle ty vole nevím. No ve finále tohle video stejně jakože s tím, že jsem to teda natáčel, tak já to asi někde teda zastavím, protože aby oni nás nějak dohnali. Abych natáčel takhle každou hovadinu, tak fakt jako asi ne. Takže zastavil bych asi někde tady, já jsem nechtěl zastavit úmyslně v tom kopečku, protože když má někdo auto na zadek, tak už by se asi nerozjel. Zastavím teda asi tady. A jestli ještě někdo jede, doufám, že jo, když teda koukám na tu mapu, no ono se to má učili jako točí dokola, ale on už asi nikdo nejede, oni už tam asi všichni jsou, no to je jedno, tak teda jedem. To je právě nejlepší, vždycky natoč a já to natáčím a vlastně to natáčím sám, protože kolem mě stejně jako nikdo není. Neříkám, že je dobrý, když kolem vás je 30 lidí a všichni do vás bourají a protože mají lagy a všechno. Ale jako zase, když to natáčím sám, tak jako o čem to video je, že jo. Takže asi tak, tady někdo čeká. Taky s tím LG bych to teda asi jako nesjížděl, ale... nebo nevyjížděl. Naučili, když to má náhodou na zadek, ještě to tak driftuje, ale to je každýho věc. S autem se má náhodou na všechny 4 kola, no to je přesně o těch lagách, to jsem mluvil, když má prostě někdo takovýhle počítač, tak bohužel. S tou mesou si to hodně můžete zkrátit, nebo vlastně s jakýmkoliv autem, který má náhodou na všechny 4 kola, tak si to můžete zkrátit, to vám hnedka ukážu. Tady by to teoreticky možná taky šlo, ale to zkusím, jo, hele. Jo, možná, že to půjde. Jo, asi určitě to půjde. Super. No to je prostě to, o čem jsem mluvil, tady se to dá zkrátit ještě. No,
Tak, to je to, jak jsem už minule v nějakém videu možná zmiňoval, že bych neudělal tuning jízdu, ale offroad jízdu, že bychom tady jezdili s offroadama a jeli bychom prostě na mountain. Třeba ten Huntly, to je taky dobrý offroad. Takže, asi tak. Svater měl epickou růžovou dodávku, ale asi se jí vzdal. Což je docela škoda, nevím, proč on si furt dává na to auto tyhle ty kola, ty vole, to jsou úplně nejpříčernější kola, co jsou asi v San Andreas. Tak. Takže jsme, kolik nás to dojelo nakonec? Vůbec nevím. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý a je bylo nás tady, nebo je nás tady 13. No dobře, tamhle ještě někdo se motá dole, když se koukneme na mapu, tak tady někdo je a tady ještě někdo úplně dole. Tak. Takže, to je tak všecko, já se zeptám ještě, jestli jedem dolů. Nebo jestli tady budem skákat, nebo jak to kdo myslel, nevím. Já to jakoby neorganizuju, jo, já už tyhle ty akce nějak moc neorganizuju. Prostě když někdo něco chce, tak, no, svater, tak to přesně jako ne, protože tady jsme měli jet dolů, prostě jakože jedem. Takže, teda, jedem. Normálně jedem dolů. To se nevidí moc často, protože většinou se to vždycky vyjede a pak se skočí dolů. Ježišmarja, tady je někdo převrácený, hele. Car 8, převrátit, tak a můžeme je dál. Takže, většinou se to právě, co jsem chtěl říct, tak se to většinou vyjede a potom se to jako skáče dolů, ale tady si můžeme dát trošku offroad. No, trošku retardace, no, ale tak v pohodě. No tak, taky dobrá retardace. A já to nakonec zase zjíždím sám, protože všichni buď spadli dolů, anebo neumějí řídit, no. Tak to je prostě na všech těch eventech, to vždycky tak nějak známe už. Tak tady si hydrauliku dám dolů, protože tady už je ta cesta docela v pohodě. Jedeme pohodových 87 km za hodinu. Tady si to zase dobrzdím, a tady si to můžu hele zkrátit, protože mám takovýhle boží auto, no tak tady někdo chce zrovna na ban. Tak, super, jo, jedu, bacha, tak, jedeme dál, tady si to můžu zkrátit taky, ale nějak, asi až odsaď, protože, tak, tam byl někdo převrácený, je to možný, já se tam teda kouknu, bohužel to auto je takový nedotáčivý a mě říká, že to nevyjede. Hej, vole, těžké offroad to musí dát. Vole. Tak. Jo, on se portnul. No dobře, takže jako. Tak jsem mu chtěl pomoct, no, tak ne. Tak, ty jo, to byl drift. Epický drift s mesou, jo, tady se natáčelo, jak CJ Koutu přišel. Ty vole, teď by to chtělo brzdit, jo, tak to. O, ty vole. O. No, dobře, no, tak jo, tak. Takže se mě stalo úplně to stejné, co CJ ve filmu, jak CJ k autu přišel, protože on to přece takhle přesně nedobrzdil. Takže asi bych zastavil Dadek. A tady bych takhle udělal nějaký meet point, když ostatní jsou teda nevím kde. To je právě tohle to vždycky, udělej event, všechno bude event, vole tamto, tohle, a pak nakonec to dopadne takhle, že tady jsem sám. A nebo tady je se mnou jeden člověk. O, dobře no. A další se tady skutal, no tak přesně udělal vlastně to stejný co já, protože to nedobrzdil. No nic, takže tohle by bylo takový video, který vy uvidíte asi až za 2 nebo 3 týdny, možná nevím. Mám teďka asi 4 díly Car Mechanic Simulatoru, něco ze San Andreas, něco z Minecraftu, protože mi posíláte ještě dost map a takhle. Takže mám toho na upload fakt celkem hodně a prostě to nestíhám. Takže díky za sledování a zatím zdarec. Ne, more, co to tady kecám, pičáre, ne Milan, všechno je v piči, něco se mi vysralo, na mimo skvíči.